jako to jsem udělal. Ne, ne, že bylo to samý jako. Je, kde tady jsi tady, tak tam kýkne, že jo? Ale jsi tak jsem to dělal. Já, vol a Tonda, dobře. Tonda přijel buď tě. Jeli jsme jeden na jedno, první do obrany. Každý to dělal podle sebe. Tak jak budete běhat, takže beručky se nikam neposunu. Protože to dělá tak, jak to dá ryčky. On chce, aby toho, co vykládal teda, bylo, aby vyšel k tomu nahrát, aby se chci udělat pička. To jste dělali? No, jako to je ten průnik, jako by malé, že on říká, že se tam jako... A uvidíme, co s tím bude dále. Já jsem koukal na těch zápasy. Tak oni hrajou jako na jednu zvěra. Vyndaj to. A ne do té doby, dokud. Vyndaj to, přečistěj to, že jo. Jedna přihávka. Klárka vede, Klárka je nejlepší. Pepa Šulc vede, Pepa Šulc byl první. Honzík byl první. Budeme končit, Martine. Přesně na nějaký takovýhle kontakt. Spíš tam nějaký češtěný, nebo to měná předávání. Ještě jsme měli 5 minut volno, a říkám, no a tak to dáme si skládání jeden na jednoho. Ještě to závěr. A ten můj synovec utrh palec. Otevřená zlomení. Celá sanitka. Jo, ale to tam psáš, to je tady z tohohle, no, když nemáš buty. No, já se jak myslím, že by tady měly ty buty. No, to nebyla z toho ponožky, to já jsem nevěděl, já jsem si myslel, že bosky je v pohodě. To ti nepomůže, ale ponožka ne? Ty ponožky trošku pomůžou, však ti na to aspoň drží u sebe trošku. To je pravda, protože v tom MMA tam chodí taky bramoso. Jo, já jsem měl podrápaný, jsem měl nahrávat toho. A ty profi, co znám, chodí takové boty. Jo. Já takový zápasnický boty. Jo. Tady hraje čerstvě, no. Od prosince. Tady je docela, čo to je jeden z našich sedmičkářů, no, Ondra. Třetí nikdo nebyl. A Ondra? Jakši. Ještě jednu zpátky.
třeba, když